Ahoj Tome, z čeho máš takovou radost? Že se těšíš, jak proměníš Garyho. Tak, co to bude, Gary? Gary chce, aby z něj byl viking. Zajímalo by mě, co má Tomášek za lubem. Co nejdřív, Tome? Hnědá barva. Na co to je? Už vím, nosí hnědé oblečení. Co bude Tom asi dělat dál? Stříbrná barva a malý štětec? No je jasně. Stříbrná je na zbroj. A na co je modrá barva? Lehte, ať je to Gary. Zkus vydržet. Super. Gary má na obličeji válečné barvy. A teď tu chce nějaké doplňky, aby Gary vypadal opravdově. Helma a vousy. Kde pak se nám poděl Tomášek? Ty si hraješ na vikinga, Tomášku. Předstíráš, že koště je meč? Tak buď opatrný, ať si neublížíš. Tom říká, že zbývá poslední věc. Vikingské štíty. Teď jsi hotový, Gary. Skvělá práce, Tome. Gary mu to moc sluší. Tři, dva, jedna, start. Jerry se dostává do vedení. Henry, dokážeš ho dohnat? Aha. Nebuď naštvaný, Henry. Vždyť Jerry je přece závodní auto. Dokáže jezdit mnohem rychleji než ty. Hej, to je dobrý nápad. Co kdybychom si udělali výlet do Tomovy autolakovny? Promění tě v úplně jiný typ auta. A pak si můžeš dát závod s Jerrym ještě jednou. Oh.
Hej! Hej, Tome! Henry má na tebe prosbu. Bále. Mohl bys přeměnit Henryho, aby dokázal jezdit stejně rychle jako závodní auto Jerry? Můžeš? Super! A co z něj bude? Flash z Ligy spravedlnosti. To je super. Už se nemůžu dočkat. Hej? Co potřebujeme nejdřív, Tome? Barvu. OK. Pojďme nějakou sehnat. A jakou barvu budeme potřebovat? Červenou. Je to všechno? Jaké další barvy potřebujeme? Žlutou. Perfektní. Ještě něco? Co je špatně? Že jsi zapomněl růžovou? Tak se pro ní musíme vrátit. A co teď, Tome? Máme všechno, co potřebujeme. Jakou barvu použijeme nejdřív, Tome? Červenou? OK. Zavři oči, Henry. Už je můžeš otevřít. Co pak je špatně? Že tě to lechtá. Přesně tak, Tome. Henry, nestěžuj si pořád. Co teď? Polechtáme tě další barvou. Tentokrát růžovou. Perfektní. A teď použijeme žlutou. Vypadáš dobře, Henry. Co ještě zbývá? Musíme na tebe nalakovat logo Flashe. Yeah.
vypadá krásně. Hotovo, Tome. Poslední věc. Je, vypadáš parádně, Flashy. Teda, Henry jsem chtěla říct. Hej, Jerry, podívej, kdo je zpátky. Dáme si další závod. Tři, dva, jedna, start. Teda, Henry, to je rychlost. Ano, skvělá práce, kluci. Mějte se a na viděnou zase příště. Ahoj, Charlie. Co pak děláš? Že se chystáš na velkou proměnu do Tomovy autolakovny? Nech mě hádat, že ty budeš Spider-Man. Napadlo mě to díky tvému navijáku. Máš proto dobré předpoklady. Ale možná bude nejlepší se hned vydat za Tomem. Hej, Tome, vypadá to, že měníš Charlieho ve Spidermana. To je hodně červené barvy. Ale máš pravdu, Charlie je velké vozidlo. Budeme potřebovat hodně barvy, abychom ho přemalovali. Teď vypadáš trošičku jako hasičský vůz, Frank. Možná bychom měli přidat ještě něco, Tome. No jasně, pavučiny. Počkej, budeš potřebovat tenký štětec. A nezapomeň na Spider-Manovu masku. Zavři oči, Charlie. Tak a nech je chviličku zavřené, než ta barva zaschne. Co pak máš za lubem, Tome? Tahle nálepka bude vypadat skvěle. Ještě nám zbývá poslední věc. Kolik krytů kol budeš potřebovat, Tome? 6? Tak je, pojďme spočítat. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Thank you.
Wow, Charlie, vypadáš úplně jako Spider-Man. Mm-hmm. Skvělá práce, Tome. Mm-hmm. Nejenom, že vypadá jako Spider-Man, ale dokonce se tak i pohybuje. Mějte se, kamarádi, a brzy na viděnou. Mm-hmm. Co pak to děláš, malý Jerry? Že je dneska 1. apríla a ty si chystáš nějaký žertík? To je jenom voda, Ember, neboj se. Houkačka. Já vím, že je dneska 1. apríla, ale to o tebe nebylo moc pěkné, Jerry. Co pak to děláš, Karle? Že chceš pro změnu napálit Jerryho? A jak to provedeš? Že se přestrojíš za Batmana? Teda, to je cool. Hej, Tome, Karel by potřeboval zase vypadat jako Batman. Můžeš to zařídit? Abychom ti ochránili oči? Jakou barvou začneme? Jasně, šedou. Co tam máš dál? Žlutou, OK? Moc hezký pásek, Tome. Teda, Karle, tohle vypadá parádně. Že jsi kdo? Že jsi kdo? Batman, no jasně. Díky za pomoc, Tome. Ještě něco chybí? Že máš pro Karla ještě nějaké vychytávky. Děkujeme za všechno, Tome. Mm-hmm.
Přesně tak, malý Jerry. Opravdový Batman. Doneslo se k němu, že si z ostatních tropíš žerty. Nic se neděje. To se na apríla může, ale nesmíš to přehánět. Kdo ví, jestli to byl opravdový Batman? Co myslíš ty? Asi se to nikdy nedovíme.